heavy noise cancelling. Čau, vítejte u našeho nového videa. Já jsem Kryptach aka XKoguru a dneska pro vás mám další dva herní produkty od společnosti Asus. Podíváme se na ROG Raikiri, což je gamepad, který je určený k Xboxu, ale samozřejmě nefunguje pouze u Xboxu, můžete ho zapojit i k jinému zařízení, jako je například počítač. No a tím druhým produktem gamingovým tak jsou sluchátka, jsou to pecky, jmenují se ROG Setra True Wireless. Tyhle ty sluchátka jsou samozřejmě určený taky na hraní, nicméně dají se použít samozřejmě i na hudbu, ale tam na druhou stranu to není úplně ideální. To znamená, kdybyste chtěli sluchátka, který chcete používat na hudbu, tak určitě bych doporučil spíš asi jiný sluchátka. Na druhou stranu v této cenové kategorii si myslím, že zase na druhou stranu takovýhle sluchátka jen tak nedostanete. Nicméně k tomu všemu se dostaneme, všechno si to ukážeme a můžeme začít rovnou právě těma sluchátkama. Tak, co se týká balení u těch sluchátek, tak z této přední strany vidíte sluchátka, v této horní straně potom ROG logo, tady už je teda konektivita Bluetooth, no a z té zadní strany tam už vidíte teda popis těch sluchátek, nicméně tady je ještě obrázek rozbalený krabičky. Tak, pojďme se podívat dovnitř, jak sluchátka vypadají a jak jsou zabalený a hlavně, co je součástí celého balení. Při vybalení teda rovnou vidíte sluchátka takovýmhle způsobem zabalený. To balení má dvě patra, v tom druhém patře potom najdete veškeré příslušenství, to znamená, tady jsou náhradní náušníky, které jsou ve dvou dalších velikostech, no a co tam najdete potom ještě, je samozřejmě nabíjecí kabel, no a v neposlední řadě kompletní manuály teda ke sluchátkám. To nás tak zas nezajímá. Co nás určitě zajímá, tak jsou sluchátka. No a co se týká sluchátek, tak ty jsou takhle pěkně zabalený, aby se samozřejmě nepoškodili. Takže my je můžeme rovnou rozbalit. No a po rozbalení dostáváme sluchátka v celý svý kráse. Musím říct, že se mi líbí velikost, líbí se mi i váha, sluchátka nejsou těžký, takže nebudou problémem v kapse, ku příkladu. Tady z té horní strany, tam už teda vidíte vygravírovaný logo ROG, z téhle zadní strany pár nápisů, to nás nezajímá, ale co nás zajímá, tak je konektor USB-C, kterým se celý sluchátka nabíjí. No a z téhle přední strany, tak tam máte ještě indikátor nabíjení a celkově indikátor toho, jak ty sluchátka, respektive ta krabička, je nabita. Po otevření potom uvidíme sluchátka v celý svý kráse. Co se týká toho designu těch sluchátek, tak musím říct, že to je velmi pěkný. Je to celý styl ROG. Vy když to otevřete, tak rovnou tady na vás svítí logo ROG.
Tohle logo samozřejmě nemá absolutně žádnou funkci, je to jenom designová věc. No a kdybyste se mě ptali, jestli při připojení přes Armoury Crate si s tímhle tím logem svítícím ledkovým můžete hrát, tak nemůžete. Tohle je natvrdo udělaná LED dioda, která mění barvy a that's it, to je všechno. Co se týká samotných sluchátek, ty jsou teda zasazený takovýmhle způsobem, samozřejmě tahle ta kolíbka ty sluchátka nabíjí. Když se potom podíváme teda, jak dlouho ty sluchátka, když už jsme u toho nabíjení, vydržejí nabitý, tak co se týká sluchátek samotných, tak tam počítejte zhruba kolem 4 až 5 hodin maximálně, samozřejmě záleží na tom, jak to máte na hlas, jestli máte zapnutý ANC a tak dále. Těch vlivů na to, jak ta baterie dlouho vydrží v těch sluchátkách, je samozřejmě víc, nicméně počítejte zhruba těch 4 až 5 hodin hraní. Jinak tady na těch sluchátkách vidíte taky indikátor, který svítí. Když ty sluchátka svítí červeně, tak jsou nespárovaný. Jakmile se rozsvítí modře, tak došlo ke spárování s mobilem nebo s čímkoliv jiným, ať už je to tablet nebo ku příkladu ROG Ally. Tak při vyndání těch sluchátek v podstatě dostáváte takovýhle pecky. Ten design je velmi pěkný, je to ve stylu ROG, čili vy nadšenci, kteří máte rádi Asus ROG, tak tohle je přesně pro vás. No a celá ta kolíbka, když se na ní podívám, tak je velmi bytelná. Je vyrobená z velmi kvalitního plastu. I ten pant si myslím, že hodně vydrží, protože takhle na první dotyk i otvírání je to velmi bytelný, takže toho bych se rozhodně nebál. No, čili za mě zpracování těch sluchátek je velmi pěkný. No a co se týká ovládání těch sluchátek, tak samozřejmě můžete použít sluchátka obě dvě nebo jedno. Sluchátka mají samozřejmě dotykový ovládání, nicméně co mě překvapilo, tak nelze, když použijete ku příkladu jenom jedno sluchátko, tak nelze tím ovládat všechno. Každý to sluchátko má svoji funkci. Na pravém sluchátku vy máte možnost ovládat gaming mod, to znamená vypínat a zapínat gaming mod. No a v levém sluchátku potom dvouklikem ovládáte noise cancelling. Ty režimy jsou celkem 4. Prvním modem je vypnuto, druhým je light cancelling mod, tím třetím je heavy cancelling mod a tím čtvrtým je takzvaný ambient mod. To je v podstatě mod, kdy ten okolní ruch, který je kolem vás, tak ty sluchátka propouští dovnitř, ale sluchátka samozřejmě dál normálně hrajou. Nicméně je to udělané proto, abyste dobře vnímali zvuky, které se dějou kolem vás. Ku příkladu, když půjdete na ulici, tak aby vás nesrazilo auto, takže všechny tyhle ty ruchy tam jsou potom slyšet. No a když se potom teda podíváme na kvalitu těch sluchátek. Tak jak jsem řekl na začátku, tak tyhle ty sluchátka jsou gamingový. To znamená, nemůžete od nich čekat naprosto brilantní zvuk v hudbě. Ačkoliv ty sluchátka hrajou velmi dobře a na cenovku 2000 si myslím, že hrajou perfektně, tak musím říct, že tyhle ty sluchátka mají poměrně docela vysoký vejšky. No a co se týká basů, tak ty jsou spíš takový jako středový. Nejsou hodně vysoký ty basy, opravdu v hudbě tyhle ty sluchátka se vyznačujou hodně vysokýma vejškama. Nicméně na druhou stranu tyhle ty sluchátka lze propojit s aplikací Armoury Crate, kde si tyhle ty sluchátka můžete nastavit podle libosti. Máte tam nastavení různých profilů, můžete si hrát s equalizérem a po případě přímo v té aplikaci zapínat herní mod. Samozřejmě můžete ho i vypnout. Nicméně, to, co bych chtěl říct, a bavíme se stále o hudbě, je zajímavý, že když zapnete herní mod a pustíte si hudbu, tak ta hudba je mnohem víc plastická, než když tenhle ten mod máte vypnutý. Když ten mod vypnete, tak v tu chvíli ta hudba se stává poměrně docela plochou a nevýraznou. Při aktivaci herního módu najednou ta hudba ožije. Čili sluchátka hrajou velmi dobře, velmi kvalitně
A pakliže půjdete po ulici a nebudete mít srovnání, že byste měli v kapse ku příkladu drahý AirPody nebo něco podobného, tak si myslím, že s tou hudbou budete maximálně spokojený. No a co se týká hlasitosti, tak samozřejmě, když ty sluchátka vyboostujete na úplný maximum, tak za mě, a to je můj dojem, tak poměrně ty sluchátka hudbu začínají trošičku zkreslovat. Asi to patrně neuslyší úplně každej, nicméně já jsem si toho trošičku všim, čili na maximum ty sluchátka jsou trošičku horší. Ale jak říkám, jestliže chcete sluchátka na hudbu, tak spíš asi zainvestujete víc peněz a koupíte si třeba sluchátka za 10-12 tisíc a tam samozřejmě s hudbou budete spokojeni. Na druhou stranu pojďme se podívat na gaming. Tam už je to trošičku jiná písnička. Tyhle ty sluchátka jsou právě vyrobený na gaming, tak jak jsme si řekli už na začátku. No a k tomu ty sluchátka samozřejmě tímhletím způsobem přistupují. No a co se týká hraní, tak tam sluchátkům asi nelze nic moc vytknout. Ten zvuk je naprosto čistý, je perfektní, slyšíte veškerý ruch ve hře, který se děje kolem vás, ku příkladu ve střílečkách, moc dobře víte, že hráč stojí za váma nebo po případě běží. Takže v tomhle tom ty sluchátka fungují perfektně, prostorový zvuk je taky naprosto úžasný, čili co se týká herních sluchátek, tak tyhle ty sluchátka můžu jenom doporučit. No a v neposlední řadě je zajímavý to, že tyhle ty sluchátka, ačkoliv jsou herní, tak jsou pecky, protože když se podíváte na herní headsety a herní sluchátka, tak většinou jsou to velký náhlavní sluchátka, no a tady už máte možnost teda herních, přímo herních pecek od ROG. To je za mě naprosto super. No a co se týká ještě poslední věci, tak je samozřejmě chat. Tyhle ty sluchátka podporují chat, můžete s nimi hrát, můžete s nimi chatovat s kamarády, můžete je použít na Discord. Ovšem, tam bych měl trošičku výtku k mikrofonu, který není úplně z těch nejsilnějších a ten zvuk je poměrně dobrý, ale není absolutně čistý. Rozhodně u velkých headsetů dokážete u drahého headsetu získat mnohem lepší mikrofon, než je v těch sluchátkách. Ale zase na druhou stranu bavíme se o peckách, kdy ten mikrofon nemáte přímo před pusou, čili to je takový trošičku znevýhodnění pro tyhle ty sluchátka. Čili když budete chtít mít light verzi, nebo ku příkladu sluchátka herní na cestování, když nebudete chtít mít na hlavě obrovský sluchátka, který vás ku příkladu budou tlačit na uši, což u těch sluchátek musím vyzdvihnout, že po 3 hodinách hraní jsem o nich absolutně nevěděl. No tak v tom případě máte k dispozici takovýhle pecky na hraní. Myslím si, že naprosto geniální jsou pro ROG Ally nebo ku příkladu hraní na mobilech. Nicméně za mě velmi povedený sluchátka. No a co se týká ceny u těch sluchátek, tak tam je to taky velmi příjemný. Dokážete tyhle ty sluchátka sehnat něco málo nad 2000. Což si myslím, že na sluchátka tohohle typu, téhle kvality, navíc je to ROG, tak je to naprosto bezkonkurenční. Za mě velmi pěkný produkt za super peníze, ta kvalita je na vysoký úrovni, určitě by si to zasloužilo nějaký to vylepšení, na druhou stranu pak bychom se asi nevešli do 2000 korun. No, takže to by byly sluchátka, pojďme se teďka podívat na Asus Raikiri. Tak my tady máme herní gamepad od Asusu, který se jmenuje ROG Raikiri. Co se týká tohodle gamepadu, tak má certifikaci Xboxu. To znamená, je 100% podporovaný, v budoucnu se nemůže stát, až to Microsoft zařízne a on to zařízne, nepodporovaný příslušenství, tak tenhle ten gamepad s váma bude stále. Co se týká toho balení, tak z té přední strany samozřejmě vidíte gamepad samotný, tady už je ROG logo, certifikace Xboxu, no a z té zadní strany potom už vidíte teda vlastnosti toho gamepadu, co všechno dokáže. Tenhle ten gamepad, tak jak vidíte tady v této horní straně, tak podporuje
Asus AuraSync. To znamená, že v rámci celého vašeho AuraSync prostředí si můžete hrát s tou barvou. No a my si ukážeme, kde. Pojďme si ho rozbalit. Po rozbalení dostáváte přímo kontrolér, ve spodu potom v takovémhle hezkém balení dostáváte kabel. No a proč kabel? Jasně, modří už vědí, samozřejmě co se týká tohodle gamepadu, tak je sice wireless, to znamená bezdrátový, nicméně při hraní na Xboxu kabel potřebujete, protože tenhle ten gamepad se neumí připojit bezdrátově ke konzoli Xbox. Důvod je jednoduchý, Microsoft proto, abyste se mohli připojit bezdrátově k Xboxu s jakýmkoliv zařízením, tak musíte si koupit licenci. Licenci na bezdrátové připojení, a ta je extrémně drahá. Microsoft to dělá samozřejmě se svým vlastním záměrem, a sice aby bezdrátové věci byly přímo od Microsoftu a nechce, aby se mu do toho ostatní firmy moc cpaly. Takže potom v tom případě tu licenci zdraží natolik, že se to těm výrobcům vůbec nevyplatí. Kdyby tenhle ten gamepad tu licenci měl, tak by musel stát asi 4x tolik. Co se týká toho kabelu, ten je velmi hezky udělaný. Samozřejmě všude na těch konektorech najdete ROG logo. Kvalita toho kabelu je na vysoký úrovni, tak jak jsme zvyklí u příslušenství od Asusu. Je kompletně celý pletený, jak vidíte, je černý. No a co se týká gamepadu samotného, musím říct, že ta váha je o něco nižší, než je u gamepadu klasického Xboxového. No a z té přední strany potom, co se týká designu, nápis ROG, tady z té pravé strany je potom logo ROG. V této horní straně najdete Xboxový tlačítko, jsou tady samozřejmě dvě páky, máte tady D-pad, no a klasicky dle písmenek naše Xboxový tlačítka. Z té přední strany najdete RTLT, RBLB, klasika. No a z té spodní strany najdete další 4 tlačítka, které jsou tady na té spodní straně. A v neposlední řadě tady máte distanci pro RT a LT, kde si zkracujete stisk. Tohleto znáte samozřejmě z Elite kontrolerů, kde tohleto je také. A ty polohy celkem jsou dvě. To znamená velmi krátký stisk, anebo klasicky dlouhý stisk. Co se týká těchhlet z těch zadních tlačítek, tak ty v podstatě máte tady na ty dva zadní prsty. A musím říct, že jsou super, ale je pravda, že potom, co jsem v podstatě odložil Xboxový ovladač a začal hrát na Raikiri, tak jsem si na to musel chvilku zvykat. Nicméně, cirka asi po hodině hraní jsem si na ty tlačítka zvyk, a musím říct, že to hraní s tím je naprosto super. Vy tyhle ty zadní tlačítka máte na Elite ovladači také. Nicméně jsou úplně v jiný poloze, tam je to řešený páčkama do stran. Tady je to v podstatě takhle vyřešeno, že máte jedno, druhý, třetí, čtvrtý tlačítko, čili je to celý o zvyku. Co se týká zpracování toho gamepadu, tak musím říct, že je velmi příjemný do ruky. Tady z té přední strany máte ten povrch velmi hladký. Z téhle zadní strany, kde držíte ten gamepad, tak tam je to perforovaný. To znamená, za prvý, když se spotíte, tak vám gamepad teda neklouže z ruky. A navíc celkově to budí velmi, velmi příjemný dojem. Ten tvar samozřejmě vychází z Xboxového ovladače. To znamená, že když si ho vemete do ruky, tak není to nic, co byste neznali z Xboxu. Není to žádný atypický tvar, který by vám ku příkladu někde vadil při tom hraní. Opravdu je to velmi, velmi, velmi podobné jako Xboxový ovladač. No a v neposlední řadě, čím se teda propojuje, tak jak jsme si ukazovali kabel, je to USB versus USB-C. No a když se potom dostanu asi k poslední věci, a tou je podsvícení toho ovladače.
Vy, když ho máte zapnutý, tak při použití programu Armoury Crate právě se dostáváte k tomu, že ten ovladač můžete podsvítit libovolně, ať už střídáním barev, nebo ku příkladu si tam dáte jednu konstantní barvu, to už je na vás, nicméně celý se to ovládá v Armoury Crate. No a posledním konektorem na ovladači, který jsem trošku opomenul, je samozřejmě audio. Tenhle ten ovladač vám dokáže zprostředkovat audio do sluchátek, no a Asus se u tohohle pyšní tím, že ten převodník toho audia je velmi kvalitní a dostáváte přes ovladač velmi pěkný zvuk. Co se týká tady toho tlačítka, tak to už je potom mute na mikrofon, to znamená absolutní stlumení mikrofonu, což je velmi, velmi šikovný. No takže tohleto je ROG Raikiri controller pro Xbox a PCčko. Co se týká toho PCčka, tak ten samozřejmě podporuje nejenom Windows 11, ale i Windows 10. Za mě velmi povedený ovladač, velmi pěkný. Samozřejmě já zamačkávám slzu vždycky u takhle pěkného ovladače, když tam není podpora bezdrátového připojení pro Xbox, ale na druhou stranu, jak říkám, já to absolutně chápu. Nicméně ovladač je velmi pěkný, myslím si, že tohle se Asusu povedlo, čili vy, co hledáte alternativu ke hraní na Xboxu a chtěli byste něco zvláštního, ať už teda podsvícením, nebo ku příkladu jste fanoušek ROG, kdy si ten gamepad můžete vzít jak Xboxu, tak samozřejmě k PCčku, tak pro vás určitě jasnou volbou. Díky, že jste se dívali na naše video. Já se budu těšit u nějakého dalšího, kde si ukážeme buď to příslušenství, no a nebo nějaký gaming, kdy to znáte. Díky, že jste se dívali a já se na vás budu těšit u dalšího videa. X-Koguru, čau.